Bylo to hodně podobné, ale myslím si, že dneska to bylo trošku tvrdší. Myslím, že do toho zápasu šli s takovou větší agresivitou, možná jestli kvůli tomu, že včera prohráli, tak bylo to dneska trošku takový silovější. Vlastně kvůli tomu vyloučení těch dvou hráčů, tak potom myslím, že nás to trochu rozhodilo a tak se ten zápas trochu táhnul až do té čtvrté čtvrtiny. Myslím si, že to byla škoda, protože jsou to přípravné zápasy. Určitě pro ně a i pro nás to byla velká ztráta, nevím pro koho větší, ale asi oba týmy jsme tady chtěli být vlastně pohromadě a natrénovat si určitý věci, takže si myslím, že to trochu rozhodilo vlastně ten plán. Ne. Já si myslím, že už je konec, no, takže nevím, chvíli jsme čekali, vypadalo to, že odjedou, pak jste nakonec rozmysleli, tak se to dohrálo, nevím, podle mě to je zbytečný takový to věci vlastně při přípravných zápasech, ale zas na druhou stranu je to basketbal, že jo, je to silový sport, takže to občas to k tomu patří. Myslím si, že všechny ty zápasy přípravný, kde jsme hráli líp, tak to bylo díky tomu, že jsme hráli dobře v obraně, takže určitě budeme na tom chtít stavět. Je to dobrý, že nepůjdeme do těch příštích zápasů s porážkou, ale myslím si, že se na to budeme spíš dívat jako celek. Odehráli jsme 8 zápasů, myslím, že všechny byly dobrý, každý ten zápas byl jiný, dal nám něco na tu přípravu, na tu kvalifikaci a myslím si, že nám to určitě hodně pomohlo. Všichni kluci si myslím, že kdokoliv, kdo nastoupí, tak může hrát a myslím si, že to není tak, že bychom měli jenom základní pětku a potom to nějak jako dostřídávali, ale myslím si, že kdokoliv na to hřiště jde, tak je prostě, kdyby v té základní pětce byl. Fuck it, I'm here, yo. In real city, good people doing bad things. And every day we waking up, hoping it's a bad dream. I don't even wanna be fighting. How the hell you know if you made it?